Když jezdím po jednotlivých krajích v České republice a mluvím s lidmi, tak velmi často zmiňuji problém téma dopravy. Ať už je to kvalita krajských silnic nebo chybějící dálnice. A já jsem tady vyrazil do Královéhradeckého kraje, kde jsem tady s Martinem Machů, který je starostou Černčic. Martine, ahoj. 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 Kdy jsi vybral tady toto místo záměrně, abychom tady přijeli? Prší tady, je tady takové jako ideální počasí na to být někde v terénu. Ale proč jsme tady? Co to je za námi za stavbu? Je to stavba dálnice D11, pokračování z Hradce Králové, směr Smiřice a Jaroměř. A tam by to zatím mělo končit. Naším cílem je, aby jsme to podpořili jako kraj a pokračovalo to až na hranici s Polskem. To znamená do Trutnova, tam do Královce. A samozřejmě, aby byly dodělány obchvaty, protože třeba v Jaroměři, kde ta dálnice bude končit, tak zatím bude hotová dálnice, ale Jaroměř nebude mít obchvat. Stejně tak pro velký provoz v Náchodě. Obchvat Náchoda, ale i další města, které potřebují obchvat. Podařilo se nám i díky našemu místostarostovi Jičíně udělat obchvat na dvojce města Jičína, takže to jde a naším cílem je, aby opravdu ta dopravní obslužnost byla velká. Já mohu potvrdit, když jsem byl ještě ministrem zemědělství, tak jsme řešili i některé chybějící pozemky v té části, která se dostavovala předtím, před Hradcem Králové. Podařilo se to tehdy na základě směn po x letech odblokovat. Co teda kraj konkrétně může dělat pro to, aby ta stavba byla rychlejší, aby i ty další úseky, o kterých ty jsi tady hovořil, aby mohly být dřívěji dostavěny? Může vstoupit do vyjednávání s majiteli pozemků, samozřejmě v procesu schvalování a všechny tyhle ty kroky, které vlastně pomáhají k tomu, aby ty obchvaty byly dříve realizovány. Dobře, tak já budu přát, aby se to dařilo, aby v rámci té koalice, ve které vy tady kandidujete společně s dalšími partnery, možná můžeš ještě zmínit, kteří partneři to další jsou. Kromě KDU-ČSL je to Volba pro město a Nestraníci. Super, tak já budu přát, aby se i v oblasti dopravy Královéhradecký kraj zase o kus posunul, řekněme virtuálně blíže ku Praze i jiným regionům a ať se to daří. Díky moc. Děkuji, měj se pěkně.